motherfucker. I want to die. Nezvi tady do píč. Tak co jste všichni jedy? Nein. Ježíšek dlouho byl prdeli. Co? Vánoce. Vypadá to, že ho zasypal kokain. Kokain? Vypadá to. Tady vidím velký špatný. Že letos musí dárky dát fyzi. O kurva. Nacpeme fyzi. Do prdele. Dálnici. A to mi nevychádza. Na hovno. Nápisy. Stylový oblečení. Ať v lednu prdeli. Jste všichni zase jako kokoví. Vítej. Dobré ráno, čuráci. Ve fiklu každému se ty věci hodí. Tak určitě. Čurák. A boli se, ať už se večer sám bojíš. Omae wa mou sindeiru. Teď bude poblíž. Ježíšek zapomněl. Tak určitě. Je to piče. Fyziku musí letos natočit UFO porno. Okay. Ježíšek nezvedá telefon. Co bude s Vánocema? Nevím. Fyfy shop ten ne.